Nejnákladnější dokončovanou investiční akcí v Dubňanech je v tomto roce revitalizace přírodního areálu. Jak jsme již dříve informovali, práce byly zahájeny loni na podzim s rozpočtem 31 milionů korun. Vítězem veřejné obchodní soutěže se stala hodonínská stavební firma Plus. Přestože projekt zachovává dosavadní rozdělení areálu do účelově stejných objektů jako doposud, jsou všechny tyto objekty minimálně rekonstruovány a v některých případech postaveny nové. Tak je tomu například u bývalého hangáru, na jehož místě byla postavena nová stavba, kde v přízemí je umístěno občerstvení a v patře zcela nové zázemí tenisového klubu s šatnou, sociálním zařízením i místem pro diváky. Nová jsou všechna sezení pro diváky, a to jak v amfiteátru, tak v 7 nových krytých altánech s ohništěm a dětským zákoutím. Přestože si investor, město Dubňany, v průběhu výstavby vyžádal řadu změn a doplnění, harmonogram prací to zásadním způsobem nepoznamenalo a tak se nyní chystá slavnostní otevření. Jsme velice rádi, že můžeme touto cestou pozvat širokou veřejnost, a to nemyslím jenom veřejnost Dubňan, ale veřejnost i z okolí, na sobotu 2. července, kdy plánujeme slavnostní otevření areálu. Já musím teda říct, že opravdu v současné době to ještě vypadá spíš jak na staveništi, ale dodavatel nás ujišťuje, že všechno zajistí nebo stihne tak, aby jsme mohli bez nějakých velkých omezení ten program zahájit. Ten program je velice pestrý, myslím si různorodý, multižánrový a sestavovali jsme ho tak, aby každý si tam našel něco pro sebe. Odpolední program zahájí blokem dubňanských národopisných souborů. V něm vystoupí mužský a ženský sbor, slovácký kružek Důbrava, zboreček z Dubňan, dětský soubor Důbravěnka i s dětskými cymbálkami, vítězi celostátní soutěže základních uměleckých škol. Dále vystoupí mladý band pod vedením Jana Gašpárka, který se věnuje jazzové swingové muzice, a těšit se budeme také na majoretky Kelly, držitelky 12 zlatých medailí a poháru za absolutní prvenství na nedávné mistrovství České republiky v Čáslavi. Možná největším tahákem odpoledního programu bude vystoupení dnes už legendární skupiny Rangers Plavci. A já si myslím, že teda tahákem hlavně pro tu střední a starší generaci, ale myslím si, že ty písničky jako Vysočinou, Rákosí, já nevím, Balíček karet znají skoro všichni a taky si ji rádi zaspíváme všichni. Ale vraťme se ještě na úplný začátek. Brány areálu budou otevřeny již od 13 hodin a sbor dobrovolných hasičů připraví speciálně pro dětské návštěvníky spoustu soutěží, atrakcí a zábavy. Nebudou chybět ani ukázky hasičské techniky a protože v areálu bude instalována i nová výcviková překážková dráha a ti nejmenší dubňanští hasiči zde najdou své stále výcvikové středisko, bude se opravdu na co dívat. Celá tahle ta přípravovná akce nese název slavnostní otevření Den pro dubňanské hasiče. Z toho si jistě každý dovodí, že chceme poděkovat těm, kteří vlastně nasazují své životy, svoje zdraví pro zdraví a záchranu životu a majetku svých bližních, tedy v tomto případě dubňanským hasičům, zvláště pak zásahovému družstvu. Nejen vlastně za ty 2 roky, kdy se nejen teda na našem areálu nebo v našich Dubňanech žádná velká kulturní akce nepořádala, bylo to kvůli pandemii, ale tak vlastně se toho naskládalo toho, co alespoň my cítíme jako dluh vůči těm hasičům docela dost. A nemyslím jenom požáry a havárie, které jsou vlastně bohužel skoro na denním pořádku, ale i taková záležitost, jako bylo to tornádo a podobně, tak to jsou věci, které bychom jistě každý ze svého života nejraději vytěsnili. Vystoupení a koncerty budou probíhat jak na velkém, tak i na malém pódiu, ale také v hale Sportcentra Želva. Zde bude připraven pro návštěvníky Koždvína a dál bude probíhat prezentace dubňanských souborů. V odpoledních a večerních hodinách bude vyhrávat k tanci i poslechu populární cymbalová muzika Grajcar. Chybět nebude ani DJ a rocková kapela Yama, která bude hrát převážně k tanci do pozdních hodin. Hlavním bodem večerního programu budou bratislavští Hot Serenaders. To je orchestr, který hraje a zpívá hudbu 20., 30., 40. let minulého století. Je to špičková
folková profesionální kapela, u nás srovnatelná s Melody Makers Ondřeje Havelky. Chtěli jsme, aby ten večerní program měl taky takový důstojnější ráz, aby odpovídal té slavnostní příležitosti, což je otevření toho areálu. Hot Serenaders patří nejen ke špičce, nejen na evropském kontinentu, ale i v tom světovém měřítku. Vstupné bude dobrovolné, ale štědří návštěvníci obdrží slosovatelné vstupenky, které budou v průběhu večera losovány a vyhrát bude možné opravdu atraktivní ceny jako například elektrokoloběžku, zahradní grill, stan a podobně. Takže neváhejte a v sobotu 2. července nezapomeňte navštívit přírodní areál v Dubňanech na Fabiáně. Určitě nebudete litovat.